Krásný dobrý den, milí diváci. Je mi ctí přivítat ve studiu milého hosta Alžbětu Šorpovou. Ahoj Alžbět. Ahoj Adrianko. To je zvláštní být hostem. <laughs> Ale moc ráda po dlouhé době, viď? Právě diváci se ptali, co s tebou je, jak se máš, že tě dlouho nevídají na obrazovce. Tak jsem moc ráda, že konečně tě tady můžu takhle přivítat a můžeme divákům říct víc informací? Určitě, já jsem to divákům samozřejmě dlužná. Ale sama jsem nevěděla, jak dlouho budu fungovat nebo nefungovat. Já to řeknu úplně od samého začátku. Cesty vlastně existují 13 let. A před 12 lety jsem na sebe vzala, nebo jsem se začala podílet na dvou velmi náročných projektech k tomu všemu. Oba dva projekty byly e, svým způsobem e, taková jakoby práce pro planetu Zemi, nebo už to téma bylo práce pro planetu Zemi a samozřejmě je to dobrovolnická činnost, takže e, to děláme ve svém volném čase, samozřejmě zadarmo a tak dále, a tak dále. No a v podstatě v poslední době e, bylo nesmírně hodně práce, nejenom teda v cestách, ale hlavně na těch projektech. A já jsem do toho dala hodně energie, opravdu hodně energie. Až mi došla. A došla mi docela už minulý rok. Jsem si říkala, no nevím, jak to všechno zvládnu. Cesty a ty dvě náročné práce, protože a to se pracovalo v noci, jinak přece na to nebyl vůbec už čas. Tak mi docházela energie a až mi došla a říkala jsem si, co teď dál, tak naštěstí díky vám dvěma a zbytku týmu, vlastně díky celému týmu, já jsem mohla Nějakým způsobem relativně odpočívat. U mě odpočívání znamená, že pracuji míň a, a mohla jsem si dovolit se aspoň minimálně začít regenerovat, takže si způsobem na půl roku jsem v cestách tak jakoby uh, trochu vypadla nebo jsem moderovala mnohem méně než předtím. Takže tím se omlouvám, ale neměla jsem, neměla jsem energii uh, všechno zvládat na, na plný uvazek uh, prostě na, na, 100 I tak jsme předtím pracovali na 300 a, a vy pracujete neustále v cestách na 300 Takže to je to vysvětlení, proč jsem si na chviličku dala pauzu, nebo proč jsem moderovala míň a proč jste vy moderovali víc. Protože jsem si potřebovala odpočinout. A dobrá zpráva, oba dva projekty teď v létě skončily. Takže já mám hm, pomalinkou víc času a a i nabíhá mi pozvolná víc energie. Bude to teda chvilku trvat, protože jsem opravdu se vydala. A k tomu ještě jsem teda během těch posledních let měla své procesy, jako máme všichni. Takže to mi taky moc nepřidalo. Všechno dohromady se sešlo a nicméně ty dvě důležité věci skončily. A teď se zase můžu věnovat víc cestám a celému týmu. A už se na to moc těším. A tak dále. <laughs> <laughs> Třináctka je vlastně číslo smrti a my jsme moc rádi, že cesty nezanikly, že se vlastně teďka možná znovu zrodí. Máš cestami další plány do budoucna? Ano. Teď už budou doufám mít energii na cesty, takže se jim budeme věnovat, nejenom já, ale vy holky taky budete mít doufám víc energie. A chceme tady spoustu věcí zmodernizovat. A nezbývá nám ani nic jiného, protože doba letí, čas letí a a peníze taky se tak úplně nedostávají, jak bych si přála, takže další důvod, proč všechno zjednodušovat a zmodernizovat. Právě to byla má další otázka v hlavě, otázka financí, protože nakoupit novou techniku není jen tak jako levná záležitost. Chtěla by si Dneska něco k tomu ještě Velmi jednoduše, děkuji, že jsi se zeptala. Dneska se to dá všechno zjednodušit, Třeba, že se dá natáčet na mobily, ne na kamery, jako máme tři kamery, což je docela na, na to, že jsme alternativní zdroj a na to, že vysíláme jenom po internetu, tak je docela luxus. Ale uh, s radostí se děje. Já jsem si vždycky na kvalitu, jak teda přenosu technického, tak i, i, i obsahu našeho povídání. Takže musíme zjednodušovat a Myslím, že k finanční otázce se ještě dostaneme, viď? Dobře, no. <laughs> A jak se máš teď? Regeneruju se, dávám se dohromady, a snažím se dělat všechno pro to, abych zase získala energii a těším se na budoucnost, protože konečně vidím světlo na konci tunelu. To, ty poslední roky byly nesplně náročné a myslím si, že nejenom pro nás tady v Praze a okolí a v Čechách, ale já si myslím, že po celé planetě Venice byl nesmírně náročný. Těším se na budoucnost a vidím už konečně, jak jsem řekla, se to na konci tunelu. A já myslím, že v otázkách, jak jsem nahlídla, to téma zazní, tak já to nechám na otázky, jestli můžu. Určitě. Jak se teď hezky navázala, vás diváků jsme se zeptali, co byste rádi od Alžbětky věděli, tak se na to přesuneme. První takový vzkaz je od paní, jsem moc ráda, že takový pořad existuje. My všichni jsme rádi, že cesty existují. Děkuju a děkuju celému týmu, který se na tom podílí, protože bez vás by cesty taky nebyly. Hmm. Dobrý den Alžbětko. dlouho jste nebyla vidět na obrazovce, to už jsme vysvětlili. Další otázka je, kdo, kdo vás jako host nejvíce zaskočil, přivedl do rozpaku nebo rozhodil? Děkuji a přeji hodně dalších milých rozhovorů. No poslední době mě hodně zaskočil Petr Chobot. Kdo sledoval jeho poslední rozhovor, tak určitě ví, o čem je řeč. S Jirkou Ledvinkou jsem to taky neměla vždycky jednoduchý, protože jsem se během moderování snažila aby víc mluvil a, a, víc vysvětlil některé věci, situace a rady hlavně. Takže pro mě to bylo opravdu velká šichta, ale myslím si, že se ty naše rozhovory snad podařily, i když někteří se bouřili, že, že vlastně do toho příliš vstupuju a já jsem zase se snažila, aby Jirku pochopil každý člověk. Takže to bylo taky pro náročný, ale jinak, jinak ta práce mě moc baví, vždycky mě bavila, protože díky ní můžeš zprostředkovat spoustu zajímavých informací. Tak asi takhle. Tak jdeme dál. S vysíláním cest k sobě jdu téměř od začátku jejich vzniku. Vzpomínám i na očekávání roku 2012, obejmutí s Alžbětou v Pardubicích na semináři. Mm -hmm. Otázka tedy zní, proč nedopadl rok 2012? A druhý dotaz či postřeh, Škoda, že všichni ti takzvaní duchovně probouzející se nespojili. Tak já jsem zrovna na to, téma, na obě dvě otázky už kolikrát se vyjadřovala. Já to schrnu úplně, ať nestrácíme tolik čas. 2012 překvapil úplně všechny, protože byla velká změna plánu. Ti tam nahoře se rozhodli, že pokud, což já samozřejmě chápu a vůbec proti tomu nic nemám, ale to zklamání stejně se dostavilo u nás u všech, Uh, protože se rozhodli, uh, že pokud my se neočistíme, uh, pokud oni nám uh, všechno usnadní, urychlí, tak se může stát, že ten problém, který tady je, je po věky věků, se vrátí uh, na zpáteč. Čili, čili vlastně, když si lidi neprožijí všechno, co dělají uh, špatně, když se neponaučí ze svých chyb a když se tím neprojdou, jako reálně, když si opravdu uh, v sobě, všechno neprožijí, tak se může stát, že stejný problém se vrátí na a tak nám teda nic neusnadnili. Naopak nám sdělili, že ta transformace pokračuje a až do zdárního konce. A podařilo se? Někdo, kdož teda je v prvním kole, kdo začal už hodně brzo, tak, tak vlastně dokončuje svoji transformaci, dokončuje teď vlastně transformaci fyzického těla, čili očistu fyzického těla. Všechno prostě, co, co prožil a co si zpracoval na těch mentálně, duševně, emocionálních úrovních, tak vlastně se pak čistí i z toho fyzického těla. Tak jsem tady příkladem, že ta očistá a vyčištění všeho starého z fyzického těla. Je náročný, stojí hodně energie a, a samozřejmě to tělíčko ztrácí energii, pak nemá energii na spalování a, a natrávení, takže vlastně dochází k, ke zhoršení celé té situace, celý, celý toho stavu fyzického těla, ale to je všechno jenom dočasně a pak se, až oči se skončí, tak se zase tělo dá do lepšího stavu, než bylo předtím. <laughs> a my víme, o čem je řeč, že? Co my tady budeme povídat? <laughs> ne, ale je potom radostný, když se to pomalinku uzavírá a, a, a ta závěrečná transformace celého bytí končí. Čili to těličko je úplně jako až poslední štaci a, a to je dobrá zpráva pro každýho. <laughs> <laughs> Můžeme další? No. Paní Sofie se tě ptá, Alžbětko, jaké jsou tvé silné duchovní zážitky, a co tě činí šťastnou? Co tě rozesměje? A třeba také, jaké máš vize budoucnosti? Jak vnímáš svoji duši? A co je tvé poslání? Ježíš, těch otázek je hodně. Uh, jak to začalo? Jo. Uh, co, je, uh, co jsou tvé silné duchovní zážitky? Jo. A tak tvoje uvědomění? Tak uh, mé duchovní zážitky, vy byly na román? Obzvlášť v těch dvou projektech, těch dvou velmi náročných akcích, vlastně šlo o duchovní práci a tam bych mohla opravdu napsat romány o tom, co jsem všechno zažila, či jsme si museli projít a co jsme všechno se snažili udělat pro lepší život na planetě Zemi. Tak já jednou o tom napíšu knihu. <laughs> až budu být čas, až budu stará a nemožná. Bereme za nebo slovo. Slovo. <laughs> Ne, nemožná, ale nemohoucí. Co tě, tě činí šťastnou? poslední době jsem, protože všude probíhá očistec a transformace, tak jsem moc ráda, že jsme jak zdraví, že rodina je zdravá, že vy jste zdraví, že prostě jsme zdraví a co mě nejvíc činí šťastnou, nebo učiní šťastnou, když bude na planetě mír, moc, jeho, moc se to přeju. Děláme všichni duchovní pro to maximum aby byl na planetě mír celkově, nejenom lokálně, ale celkově, aby, byl, aby konečně zavárl tady mír. A o tom se určitě budeme být v budoucnu. Mhm. A než do té důležité fáze dospějeme, tak co tě rozesměje? Všechno možné. A <laughs> výzkum. Dobře. Vize budoucnosti určitě ten planetární mír. Nebude? Já navrhuju, že Budeme točit takové díly, teď na to už mám energii, a že bych těch dílek se právě v dalším dílu se třeba zmíním. Nejenom, co je vize naše cest, ale co je celková vize. A tomu bych chtěla udělat ale speciální natáčení, protože to není na čtvrt hodiny. To bude tak minimálně na jeden celý rozhovor. Jo, skvělé zprávy. No. Jak vnímáš svoji duši a její poslání? Já svoji duši mám moc ráda. A ona je nesmírně pracovitá. Někdy na mě až moc, že to, že to svý tělo vláčí za sebou, protože je hodně práce. Obzvlášť teď té transformační době. Takže eh, moje vědomí se díky ní hodně naučilo, hodně pochopilo. A, a jsem ráda, že je taková, jaká je. A doufám, že oni nepřijdou, že prostě <laughs> určitě oni nepřijdou. Ale, ale ta její pracovitost je neuvěřitelná. Vy asi víte, o čem je řeč, tady v týmu. <laughs> Máme ji všichni moc rádi. <laughs> no a co ráda jíš a piješ a v čem se ještě dokážeš zacyklit? Já teda miluju, co se týče jídla, miluju ovoce, zeleninu. Já jsem letní typ, narodila jsem se v létě, takže ovoce, to je prostě u mě na, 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 na místě číslo jedna. Zeleninu taky miluju. Maso už nejím, to bude brzo, 27 let a a jinak si moc nevybírám. Nejím bílý pečevo, takový věci, co zatěžují organismus. A no, co ráda piju. Já mám takový svůj oblíbený černý čaj s mlíkem a s medem k snídani. To je moje oblíbený, já jinak piju všechno, co teče. <laughs> ne, samozřejmě piju vody, minerálky a tak. A co tam bylo? Uh, v čem se ještě dokážeš zacyklit? Se paní Sofie. Jo. Asi v emocích. Uh, když mě něco opravdu uh, když se mi něco opravdu nelíbí, a se to děje ve světě, nebo, nebo tady v naší politice, tak se dokážu rozohnit. Já jsem lev, ono co, jako vždycky jsem byla taková, a oni Teď se to, v poslední roky se to hodně sklidnilo, protože nejenom, že člověk stárne, ale taky moudří a taky, uh, taky, z, taky, se zbavuje všeho možného starého. Ale stále ještě, když se mi něco nelíbí, tak dokážu. Um, já se ani moc nezlobím, ale ale ty emoce tam teda dokáže dát najevo. A myslím si, že to je ještě pořád takový lidský aspekt. Až budu bez emocí, tak se sama sebe vyděsím. <laughs> Zároveň se dokáže hezky zapálit pro věc. Takže do, do to jo, to dokážu. <laughs> A nikdy nahodit dlouho. <laughs> tak jedeme dál, pokud hmm. souhlasíš. Paní Alžbětě, hluboký obdiv za její mnohaletou práci v oblasti duchovního rozvoje, kde se stala průkopnicí. Přeji mnoho radosti v dalších letech a samozřejmě mě velmi zajímá, jakým směrem by si přála, aby se její život ubíral dále. Děkuji, Klára. Moc děkuji za pohlazení Poruši a myslím, že celého týmu. Jakou má vizi? Jakou máš vizi? Já bych právě chtěla tomu věnovat extra natáčení, extra rozhovor, protože ta vize se týká i vize lidstva. Já stejně žiju jenom, hlavně takhle, takovýhle způsobem života. Tak budeme tomu věnovat pak extra natáčení, jo? Alžbětko, vnímáte v sobě božské vědomí? A jak? A jaký vidíte rozdíl v božství a v seberozvoji? S láskou a vděčností, Určitě vnímám někdy silněji, někdy slavěji. Každopádně neustále v sobě vnímám boží jiskru. Asi bych nebyla, kdybych ji nevnímala, nebo obráceně. Ale tam byla otázka, jaký je rozdíl mezi božstvím a, božským a seberozvojem. Já, pro mě to je jedno. Jedna společná věc, protože tí, to, to to nejvyšší tam nahoře, to je jedno, jak to nazveme, ať je to soucno, ať je to nejvyšší láska, ať je to Bůh, bohyně, tak uh, si určitě přeje rozvoj člověka, rozvoj lidstva, evoluci. A já si myslím, že uh, určitě ti, všichni ty svatí a uh, všichni ty světelní tam nahoře dělají pro to maximum, a, abychom se vyvíjeli dál, abychom, abychom se poučovali ze svých chyb, abychom se zlepšovaly. Takže pro mě to je vlastně jakoby jedno, kompaktní. A myslím si, že čím víc člověk jde k sobě, tak tím víc nachází v sobě právě tu boží jiskru a sám sebe a mě. Takže to je pro mě ten seberozvoj. Poznat um, jádro bytí a, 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 všechno okolo toho jádra. Někdy je to fuška se k tomu jádru prokutat. To se dá. Všechny ty slupky sloupat, ano. <tějí> tak, um... Tohle bude asi trošku delší. První otázka. E, dají se nějak zmírnit anebo ovlivnit choroby ve školce nebo ve škole? Můj tříroční syn začal chodit do školky a po prvním týdně dostal teplotu. E, vím, že ten první týden byl pro něho stresující, ale když jsme ho na to připravovali, tak jsem si myslela, že to bude probíhat lépe. Rodinné prostředí máme výborné, žádné konflikty. Už měsíc před nástupem jsem mu začala dávat na podporu imunity echinaciový syrup. Nechceme, aby byl každou chvíli nemocný, anebo bral antibiotika. Dá se to prosím nějak ovlivnit? Tak to znám moc dobře. Taky jsem se tím prošla, když můj syn šel do školky, tak do té doby byl e relativně zdravý, nebo neustále zdravý, nebo hodně zdravý, tak bych to řekla správně. A, no a s příchodem do školky tohle to všechno skončilo. V podstatě byl nemocný minimálně jednu za měsíc, nebo jednou za dva měsíce, jako všichni ostatní děti. No a když jsem z toho byla smutná, stejně tak jako tady paní, tak jsem to řešila s ostatníma maminama a s těma tam nahoře. A oni mi řekli jednu neuvěřitelně moudrou věc, která platí už hodně dávno, že to dítě si díky tomu získá imunitu. Takže jsem to všechno pustila, přestala jsem se trápit, co šlo, řešila jsem alternativně, čili sirupama, vitamíny, minerály a tak. No a co už nešlo, tak, tak jsem sáhla po klasické medicíně a o to rychleji pak se uzdravil, protože někdy s tou alternativní to trvá díl. No a taková klasika, sotva vlastně si dá žítě do, dohromady, tak ty do školky a za měsíc za sebou na zpátek doma. Nicméně jsem to přijala, protože už jenom proto, že si dítě může tím vypracovat nebo nějakým způsobem získat svoji imunitu, tak má hluboký smysl. No a taky se to poznalo později. Čím vlastně byl starší, tím méně byl nemocný a teď je vlastně už na gymnáziu a v podstatě není skoro vůbec nemocný. Je to asi takový přirozený běh, ale chápu maminu, že, že má strach o svého syna a, a že ji to trápí, protože no to nebyla zvyklá do tří let. Dobrá zpráva, procházíme s tím úplně všichni, všechny ženy a, a celá rodina. A Nejlepší je to přijmout a udělat pro to úplně to nejlepší. Prostě udělat pro to všechno. A já jsem už preventivně mu dávala vitamíny, minerály. Každý den žít <laughs> Ten měl radost kudák, <tějí> ale vyplatilo se. Děkujeme. Další otázka bude taky trošku delší. Když jsem hodně ve stresu nebo se pro něco hodně trápím, připadá mi, vybavují se mi nějaké staré křivdy vůči lidem, kterými ublížili a oni o tom třeba ani nevědí? Začne mě bolet mandle a přepadne mě obrovská únava. Někdy cítím i škrábání v krku. Lékař mi povídal, pardon, já to tyž překládám ze slovenštiny. Lékař mi povídal, že mám chronický zápal mandlí. Co v takovýchto situacích mám dělat dál a můžu to nějak ovlivnit? Paní Monika, děkuji. Klidně čti ve slovenčtině, já jí mám moc ráda a myslím si, že naše generace ji ještě rozumí. Určitě, je taky mám ráda slovenštinu, ale nechci jim tam pomotat nějaký slovička, tak to radši. Ne, no, ne, mě by to vůbec nevadilo, že to prostě vlastně, prostě Jazyky jsou krásné. Co se týče toho pocitu křivdy, já si myslím, že to známe úplně všichni. A nejlepší medicína na to je odpuštění. To je úplně nejsilnější lék co já znám. Odpouštět, odpouštět, odpouštět. Upřímně ze srdíčka a taky z moudrosti. Protože my sami kolikrát chceme, aby nám bylo odpuštěno. My sami děláme chyby a o to jsme radši, když nám někdo, když uděláme chybu, odpustí. A navíc já jsem dělala x let regrese dříve a zažila jsem neúžitelné situace, kdy někdo přišel, že někdo mu moc ubližuje, aby jsme šli do regrese a tam jsme zjistili, že je to jenom zpětná vazba, že on mu přišel něco vrátit, že on mu v minulosti ubližoval. Takže mě to moc posunulo a, a pomohlo mi to s tím uvědomit si, že třeba jsem zrovna v reakci, nebo že to je zákonitost života a, a že prostě nejlepší je odpustit. Že si člověk tím udělá čisto v sobě, uklidní se, sklidní se a, a vlastně. Přijme život takový, jaký je. Co třeba v situacích, kdy si moc přeju odpustit, ale nejde mi to uvnitř uh -huh. prožít, mám na tom vytrvalé uh -huh. pracovat dál, nebo co, uh -huh. co by si poradila? Že máš pocit, že jenom hlavou odpouštíš, ano. že víš, že to je správný. To taky známe všichni, ale když na tom neustále pracuješ a zvědomuješ si situaci a, a přijímáš život takový, jaký je a přijímáš i toho člověka, a snaží se ho pochopit, proč se k tobě taková, nebo proč se vůbec taková. Protože, a snaží se pochopit zákonitosti, že některé věci se musí dít, abychom se očistili, anebo aby se něco naučili. Tak ono to pak jde víc a víc do hloubky a pak najednou zjistíš, že mu odpouštíš už z toho srdíčka a z jádra, z jádra své duše. Pracovat na tom neustále. Odpuštění je základ. Samozřejmě, to ego se někdy bouří a nechce odpustit, protože takový velký ublížení se přece to nesmí dít, ale uh, láska je víc, srdce je nejvíc. Takže to srdíčko, ať pracuje a ať ho pouští. No. Milá Alžbětko, vy jste naše levice, bojující za lásku, pokoj a naději. Levice znamená levice, <laughs> po česky. A jsem levice a jsem bojovnice. Uh, teda už hodně vyčerpaná bojovnice. <laughs> Ale a už hodně vypelichaná bojovnice. <laughs> uh, nicméně, každý tady máme nějaký úkol. A uh, já se svého úkolu uh, ujímám uh, někdy s velkou radostí. A uh, co k tomu ještě říct? Děkuju. <laughs> Je to milý. Děkuju. Co říkáš na Petrovo Davídkovo předpověď? Pořád čekáme na změnu a nic se neděje, žádný záblesk. Ještě je tedy čas do konce roku, ale už toho bylo tolik, že se ptáme, jestli vůbec přijde změna a jestli se vůbec něco stane. Věříme, ale potřebujeme ještě trošku informací. A musel, že tomu rozumím, a na Petra davidka často vzpomínám. A vzpomněla jsem si, já doufám, že to je i v našem rozhovoru, že on říkal, že nejpozději roku 2023 a spíš to viděl na rok 2023. Já jsem zase byla pro 22, protože to je už k nevydržení, to tady je opravdu náročný a těžký. Ale právě k tomu já potom chci věnovat extra rozhovory. Doufám, že mi budeš pomáhat s tebou. Extra témata, protože my se vlastně blížíme k velkému zlomu a já doufám, že se už konečně dočkáme. Já v to začínám hodně silně věřit. Už jenom proto, že uh, ty nejnáročnější věci pro planetu se uzavřely a spousta věcí už jenom dojíždí, dodělává se, dokončuje se. Tak uh, jsem na tom moc zvědavá a budu to právě věnovat extra natáčení, extra povídání. Myslím si, že diváci i my všichni budeme rádi za informace, se kterými se podělíš a těšíme se moc. A ještě jedna otázka, přijde ještě do cest k sobě na rozhovor paní Zdeňka Polrajch hmm. a paní Davidková. Paní Zdeníku moc ráda pozvu. A paní Davidkovou s tou si natáčela ty ano, rozhovor? online rozhovor byl. A je to tam někdy z léta, viď? Jo, jo, jo. Tak si prosím puste, ona je moc příjemná. A moc ráda ji zase pozvu do studia. A ještě paní Andrea děkuje za zkušenosti s jednohmotnými světy a ptá se, jestli se tam chodíš taky dívat, nebo jak to tam vůbec vypadá. Tak to je opravdu velmi eh... náročná otázka a velmi eh, rozsáhlá odpověď by to byla. Jak to vypadá, eh, záleží kde, jestli v astrálních světech nebo ve vyšších světech. Já tomu snad budu věnovat extra povídání, protože to, co jsme si prožili poslední roky, eh, to je eh, na drama, na horor, ale i na komedii. <laughs> to, co se dělo nejenom tady na Zemi, ale i nahoře. Já bych to spíš nazvala takovou tragikomedii. <laughs> která naštěstí už pomalinku má svůj konec, tak já tomu budu věnovat to extra natáčení. Co? No moc se dobře. těšíme. No dobře, tak jo. A máme tady poslední dotaz. Dobrý den, před lety jsem šla na potrat a dnes jsem z toho nešťastná a nesmírně toho lituji. Díky vám cesty k sobě jsem začala dívat na svět jinak a pochopila spoustu věcí. Teď mě můj čin trápí, až mi bodá u srdce hlediska té duše, kterou jsem odmítla a té mojí, co jsem to vlastně způsobila. Můžu to nějak odčinit nebo budou moje další děti trpět? Moc vám děkuji. Paní, moc dobře chápu a rozumím mi, A každý děláme v životě chyby. Někdy menší, někdy obrovské chyby, které si pak nechceme nebo nemůžeme, nebo nás to ani nenapadne si odpustit. Tak já bych chtěla říct, že na prvním místě vždycky je Začít pracovat se sebou a ať uděláme sebe větší chybu, tak si odpustit. Je to někdy nesmírně těžké, protože ty pocity viny pracují a pracují intenzivně, někdy v noci, ve dne. Ale na prvním místě musí být odpuštění sobě i třeba celé situaci. Na druhou stranu, kdyby ten člověk měl možnost mít vhled, podívat se na situaci, a do situace, proč se tak stalo, kdyby měl možnost vidět všechny zákonitosti, určitě by se tak tím netrápil a určitě by celou situaci vnímal jinak. A na to bych třeba doporučila vůbec na takové podobné situace, co se týká odpuštění a vůbec dalších velmi náročných situací. Jsou ideální buď konstelace, jsou rodinné konstelace, jsou osobní konstelace. Co já uh, měla moc ráda právě regrese, kdy se hledá souvislost s tím, co to člověka v současnosti trápí. Takže já bych doporučila regresi i konstelaci. Paní se určitě, nebo vy byste se určitě uh, daleko rychleji uklidnila, uvolnila se z té situace a nic si nevyčítejte, nic se neděje náhodou. A někdy se stává, že ta dušička se inkarnuje později, uh, někdy i velmi brzy. A. A někdy se třeba inkarnuje do dětí našich dětí, ta stejná duše. Takže co tím netrapte. A vždycky je možnost udělat věci správně. A hlavně je možnost zvědět se příčiny a následky. To vám moc pomůže. Takže odpuštění a hlubší vhled doporučuji. A všichni jsme, všichni jsme o tom stejně. Každý udělal nějakou velkou chybu ve svém životě. A nikdy se to táhne s námi až po mnoho životů. Můj mistr mi vždycky říkal, že pocit viny je, je nesprávný. Svědomí je správně. A to svědomí nás vede k tomu, abychom věc vyřešili. Ale pocit viny je destruktivní. Vlastně je to ničivý pocit. Vždycky říkal, že svědomí je z, z pozitivního světa, je ze světla. Vina je z temnoty, která z toho má obrovské množství energie. Když my se viníme a, a jsme v té vině zaciklení. Takže pracujte na tom. Adrianko, já jsem si ještě u, uvědomila, ano. jak se jedna paní ptala na to, taky měla říkala, že jí bolí v krku, a potom, když uh, má pocit ublížení a ukřivění. Uh, tak uh, krční čakra, teď, teď taky, tam škrabe, krční čakra je komunikativní čakra a někdy, když ní máme problémy, tak ty hlavní témata jsou, buď něco nedokážeme vyřknout správně, to znamená, nedokážeme se dobře obhájit. Když nám někdo křivdí, tak my máme udělat co? Máme se obhájit. Říct, hele, tak to není, Zkuste se do mě vžít, bylo to tak a tak, a tak to cítím, a tak to vnímám, tak to prosím přijmi. Prostě krk, mandle, to všechno patří uh, ke komunikaci. Čili uh, pracovat na tom a někdy zase mluvíme až moc. čili je tam, je, ta komunikace je předimenzovaná, tak je taky dobrý s tím zapracovat, aby to bylo vyvážené. Hm. Já bych ti chtěla za celý tým i za všechny diváky, kterým si tak hezky odpověděla. Chtěla bych ti poděkovat i za to, že si cesty vlastně založila, že celých těch 13 let, protože mimochodem na podzim budeme mít narozeniny 14. No, no že si to držela takovou dobu, i když to mnohdy nebylo lehké a musela si toho tolik překonat. Chtěla bych ti říct, že si tě všichni moc vážíme a že děkujeme za, za možnosti, které tady můžeme i my nějakým způsobem pomoct a přidat tobě ruku ke spolupráci. Moc děkujeme a moc se těšíme, aště na obrazovkách budeme výdat častěji Až, až divákům řekneš více informací o tom, co se plánuje, a, a jak ty to potom uvidíš. Já taky moc děkuji. Děkuji divákům, že nás neustále podporujete, protože ta realita je taková, že my z těch minimum reklam nevyžijeme. A ty naše reklamy jsou takový opravdu symbolický. A nemáme to nastavený komerciálně takže nebo komerčně. Děkuji, že nás podporujete a prosím, podporujte nás dál, protože my jsme i během covidu přišli o takového našeho milovaného mecenáše, který nás podporoval, když nám bylo nejhůř, nebo když k nám proudilo málo financí, tak nás podporoval. Bohužel po covidu už to nebylo možné a od té doby to prostě z jeho strany k nám neproudí a je to znát. Proto jsme taky z velké části přišli na online vysílání, protože finančně nás to stojí daleko méně než, než tady studiový rozhovory. Je to mnohem na, méně náročný než studiový rozhovory. Nicméně já bych moc ráda udržela rozhovory ve studiu, i když jsou finančně náročnější. Když nám diváci budou pomáhat a budou nás podporovat, já jsem tomu dříve říkala vyrovnání energií, pro mě to stále platí, že to je takové vyrovnání energií. Tak my budeme moc pokračovat dál s, velkou, uh, s velkým nadšením a s velkou radostí. I vám chci poděkovat celému týmu, že jste to všechno ustáli a vydrželi. Když já už jsem nemohla, tak vy jste zabrali na 300 Takže děkuji moc celému týmu a děkuji ještě jednou divákům, že nás máte rádi a, a že vás můžeme my podporovat uh, svými příspěvky a svými uh, hosty a moudry. A, a že nás podporujete vy, aby jsme mohli existovat. A že nemusíme kvůli tomu se chovat komerčně, zaprodávat se. Já prostě na to nemám povahu a myslím, že jen tak nebudu mít povahu. A... Ale na druhou stranu vím, že musím řešit situaci, která je, že už nejsme podporovaní, že nemáme už nikoho, kdo nás má moc rád, a kdo nás rád podporuje za zády a že teď prostě musíme nějakým způsobem si to všechno vybojovat. Takže moc vám děkujeme za podporu. Já to řeknu úplně na tvrdost, jsme na ní závislí. A takže je to vlastně svým způsobem odsud cest, je svým způsobem ve vašich rukou. A já věřím tomu, že naplníme i ten 14. rok. A moc ráda bych přinášela nové příspěvky, zvala další nové lidi do cest. A když budu mít dost energie, tak bych i ráda přispívala a více povídala o tom veškerém dění, co se děje okolo nás a na planetě. Tak věřím tomu, že stoupáme výš a že bude jenom líp. No. I přesto, že no. cesty trápí finanční, jestli to řeknu správně, nedostatek, tak jsme oblékli nový kabátek na web. Chtěla by si diváky ještě na web pozvat na nějaké sekce, které tam jsou třeba nové nebo nově zrekonstruované. My jsme vlastně během covidu se rozhodli, že nemáme co dělat uvozovka, <laughs> že se nudíme, ne, rozhodli jsme se, že ten náš web už byl trochu zastaralý a že je třeba, když je větší prostor klid na to větší, takže by bylo dobré ho trochu zmodernizovat a trochu odlehčit, takže jsme tak nějak se snažili vymazlit webové stránky cest. Já vás na ně zvu, protože na rozdíl od YouTube, na YouTube dáváme videa, které můžeme jenom my sami natočit. Ostatní cizí videa nemůžeme prezentovat jednoduše, protože nemáme na to licence. A když se nám podaří získat licenci nebo prostě získat povolení, tak těch videí prostě není moc. Takže na YouTube dáváme pouze své videa, ale na webové stránky CEST dáváme všechny možné příspěvky videa a já bych tam rada dávala mnohem více jiných videí, protože prostě tam neplatí ty zákony jako na YouTube. Takže lidi, a navíc nejenom, že tam je víc videí, více rozhovorů, ale je tam i víc článků, to jsou tam články prostě vůbec a, a další spoustu uh, jiných věcí, že jo. A uh, jsou tam i videa v archivu, starší videa, mm -hmm. kdyby si chtěla ještě zmínit? Já myslím, že by řekneš, kdyby si se chtěla podívat. No. <laughs> Asi nemusíš. Zase u budu muset. Ale, ale ano, máme tam, kolik máme videí? Přes tisíc? Dva tisíce? To už, Hodně. už víc než 2000 rozhovorů. Takže se zvání. Přes cesty k sobě můžete každý večer si vybírat, co se vám líbí. Nelíbí samozřejmě všechno je dispozici. <laughs> Pokud byste přemýšleli, jak nás podpořit, je tam i sekce Podpořte nás. Najdete tam veškeré informace, včetně čísla účtu a všech Všech detailnějších informací. A ta kolonka podpořená staje nahoře na webových stránkách. Ano, asi vpravo nahoře. Vpravo asi předposlední, nahoře na hlavní liště. Ano, děkujeme. A nebo pod každým příspěvkem, pod každým videem, a nebo úplně dole v patičce webu. Mm -hmm. Určitě, když budete hledat, tak neminete. <laughs> Alžbětko, cítíš, že by si chtěla ještě něco říct? O něco se podělit? Přeci jenom delší dobu si nebyla ty hostem. Já toho mám hodně. Za těch posledních let se toho událo, jak nahoře, tak dole. Ale možná asi na závěr bych chtěla vzpomenout, že planeta Země dostala několik, několik velkých milostí. A kdyby nebyly, je tady mnohem hůř. A díky té obrovské milosti, díky mnoha lidem, kteří o to prosili, za to prosili a opravdu velmi intenzivně, a ne jednou, mnohokrát a mnoho let, tak jsme dostali velkou milost. A ta se odráží v tom, že všechny ty předpovědi, které byly ať nejlepšími jasnovici, jasnovitkami, nebo vůbec někdo stáhl, vyčneloval z hůry, tak se nenaplnili že měl být potopen, eh, polovina Evropy měla být potopená až někam po Alpy a Amerika měla být potopená, severní kontinent a já nevím, jak různě se vyhrožovalo. Tak to všechno se nedělo a všechno se děje svým způsobem symbolicky. To, co se bohužel děje na Ukrajině, je daleko fajnovější forma toho, co se původně mělo dít. Měla vlastně původně být třetí světová válka. Čili to bych chtěla úplně na závěr vzpomenout, že díky mnoha lidem, mnoha lidem, kteří, kterým není jedno, jak tady žijeme, které, kteří mají otevřené srdíčko a, a vlastně soucítí s lidstvem, soucítí s planetou, soucítí se vším, tak těmi já si myslím, že celý tým chceme moc poděkovat. A tím pádem děkuji nám všem kteří se na toho zúčastnili, těch milionů prozeb o lepší život na planetě Zemi a o zmírnění transformace, o zmírnění všech katarzí lidstva, tak to bych chtěla vzpomenout, že díky, díky všem možným duchovním lidem na všech kontinentech, ve všech státech se, se nedělo a neděje to, co se původně mělo dít. A myslím si, že i na našich videích se dá dohledat, ať to byl Rumenek, ať to byl i Petr Davídek, kteří vlastně předpovídali, a u nich je mnohem víc, kteří předpovídali na velmi, uh, velmi katastrofální dění na planetě. Tak nic takového se nedělo. A já věřím tomu, že, že se dít ani už nebude. Naopak. Budeme se těšit na další tvá videa, jak jako moderátor nebo i host. A... Ráda bych ti popřála co nejkrásnější dny, ať nabíráš co nejrychleji energii a budeme se těšit zase příště na viděnou. To bych chtěla popřát všem. Já myslím, že nejsem vůbec sama, která trpí na nedostatek energie. Ono totiž opravdu ty vlastní procesy, to všechno, co se děje okolo, nás stojí hodně energie. Takže nejsem vůbec sama. Slyšela jsem mnoho lidí, kteří říkali, já jsem asi vyhořelý, nebo já se sám úplně na svý dno, své energie, vím, že nejsem vůbec sama. Jenom já jsem si to přiznala a dopřála jsem si aspoň trochu odpočinku, abych zase mohla pracovat a fungovat dál. Takže a já myslím, že většina lidí si to dokáže přiznat. A tím, že si to člověk přizná, tak si právě dovolí ten odpočinek. Mějte se krásně, těším se na příště. A Věřme, že všechno dobře dopadne a bude líp.